Samozřejmě, že to určitou dobu trvalo, než se to zaužívalo, no, ale tak pochopitelně do toho 48. roku byl soudružka, to bylo v rámci stranických. Tam tak oslovovali, no. Potom 48. už se to začalo tlačit ze zhora. No, postupně nebyla paní učitelka, byla soudružka učitelka, byli všetci soudruzi, i když nemali s tím socialismem nic společného. No, tak jakože prostě tady je nějaký režim a prostě jsou tu soudruzi a ty, co nejsou soudruzi, ty jsou nepřátelé a patří do kriminálu. Tak si to někdo pěkně rozmyslel, jestli bude to druhého oslavovat pane, mohl mu jako soukromně, hele pane, nebo vy pane, no ale teď byl na úradě a přišel za úradníkom, tak už to nebyl pán notár, už to byl soudruh notár. Prostě přival na sebe hněv toho režimu a to si nechcel dovolit, no, tak jako samozřejmě asi od farára dědinského asi nechceli, aby jim hovoril soudruhovia, tak jim hovoril paně, no a tak jako farára byli tak, no, tak oni ještě taky zaostalí, tak ho necháme, no, ale samozřejmě nariadit to nemohli všetkým, nemohli. Ale bylo tolko možností, jak těch lidí existenčně, vplyvovo dotlačit, že už to prostě bylo skoro normálne. Počúvajte, brať to jenom tak, že tu existovalo hromadné násilie, které plodilo nenávist a odpor, to je zjednodušené. Protože byly masy lidí, kteří v to verili. Verili, že prostě napreme síly, chvilku budeme makat, odriekat si a vybudujeme ráj na zemi. Doteraz nám prostě nějaký vykorisťovatelé a nepriatelé a sabotážníci a diverzanti ze západu bránia, ale my to vydržíme, budeme pracovat, budeme se bránit a vybudujeme lepší společnost. Prostě to masové budovatelské nadšení pro tu novou společnost to tu existovalo. A dneska se to zdá také nepochopitelné. A dejme tomu, ty 50. roky, to nebyl jenom teror, to nebylo jenom násilí, to nebylo zatvárání, to nebyly jen politické procesy. To byla trať mládeže, že ano, prostě budovatelské nadšení. Potom přišlo vytriezvení. Tak někdy od toho prelomu 50. 60. rokov a už 60. rokov. Už toto nadšení vyprchávalo z těch lidí. A lidé prostě chceli žít normálně. Chceli žít prostě jako na západě, v demokracii. Mať se lepší, že ano. Už prostě to, co se ukázalo jako, čemu verili nějakým snom, ideám, se ukázalo jako iluzie. Že by to určitě rozčarovaně z té doby. Ale to nadšení, které tu existovalo, to skutečně, to nebylo jenom hrané, to nebylo jenom vymyslené, to bylo nadšení. Samozřejmě, když někomu zobrali půdu, na které jeho predkovia robili veky a veky, když někomu zobrali majetek, někoho nesmeli zatvorili do vězenia, někoho děcko nemohlo chodit do školy, takže jich nenáviděl. To je jasné. Takže to bylo takové, také zmiešané. No aj to, aj to. Dva dny tam oni učili, že ano, prostě přístup, pojď do toho družstva, pojď. No a samozřejmě nejen, že mu hovorili pojď, ale mu hovorili, syn se tě nedostane na školu, dáme ti takové dodávky, že jich nebudeš schopný splnit a zatvoríme tě za to. Dali mu tu půdu, kterou mal kdysi dobrou, mu dali za nějakou nehostinou někde daleko od toho chotára, zabavili jim stroje a mechanizáciu, keď jich mali, rozumějte, takže to nebyl schopen obrobit. Pracovní sílu si nemohl najať, protože mu to nedovolili, aby si někoho na tu prácu najal. Takže jemu zostalo buď do toho družstva vstoupit, anebo to zabalit a jít někam do fabriky nebo do baní jíst robit, aby se uživil. Narodila som sa po druhej svetovej vojne v roku 1946.
Môj otec sa narodil v roku 1909 a po svojich rodičoch zdedil poľnohospodárskú pôdu, nejaký urbár, teda lesy, luky. Takže vlastne bol malorolník. Skôr negatívne, pretože otec pokladal pozemky a role vlastne na prostriedok, na svoju existenciu a na obživu seba a svojej rodiny. To znamená, že nepochopil myšlienku kolektivizácie a z toho sme mali veľké problémy. Začala som chodiť do školy v roku 1952 a v tom čase sa vyučovanie začínalo modlitbou a neskôr v niektorých vyšších ročníkoch sme už spievali pesničku Čest práci. A súdružka učiteľka bola, a súdruh riaditeľ, miesto pani učiteľky a pána riaditeľa. Tým, že sa vytvorilo jednotné roľnícke družstvo, tak ľudia začali hospodáriť na spoločných pozemkoch. Môj otec, keďže nepodpísal do družstva, sa musel zamestnať ako robotník. A ja som mala problém sa dostať zo základnej školy na strednú školu. Áno, hlavne na strednej škole. Sme mávali tzv. Občiansku výchovu, kde sme sa tejto otázky veľmi venovali. Presviečali nás, že náboženstvo je proste blud. Pocitili. Moji rodičia, keď som sa narodila, bývali v jednej izbe, v spoločnom dome s príbuznými. Rozhodli sa, že budú stavať dom. Ten dom začali stavať, neviem presne, ale možno v 48. 49. roku. V 50. roku sme sa nasťahovali do pivníc toho domu a ten dom sme stávali dlhý, alebo dostávali dlhých 10 rokov.